Vojáky z oblasti Dolních Vítkovic v Ostravě a rád bych vám zde dneska ukázal jedno auto. Pokud stejně jako já máte rádi starší auta s poctivým motorem, pak jistě znáte strasti a starosti spojené s provozováním takového auta každý den. Ať už se jedná o vyšší servisní náklady nebo vyšší spotřebu. Jak tento problém vyřešit? Koupit nové? A jaké by v tom případě bylo vhodné zvolit? Takovou otázku jsem si položil a zde je má odpověď. Stojím tu u Mazdy CX-5, vyrobené v roce 2019. Toto auto je ve svém segmentu něco jako jednorožec. Je totiž vybaveno 2-litrovým atmosférickým motorem a lze koupit i s 2,5-litrovou pohonnou jednotkou. Mezi všemi těmi oturbenými mikromotory je toto opravdu zvláštnost. Pokud jeden z vašich požadavků při výběru auta je, že vám bude dělat radost ho řídit, pak je toto auto ideálním společníkem pro každodenní ježdění. Motor se nechá ochotně vytočit v kterémkoliv spektru otáček, řízení je přesné, nepřeposilované a dává vám i nějakou porci zpětné odezvy. Podvozek tohoto vozu nebyl laděn na žádném závodním okruhu a je to jenom dobře. Jízda v tomto autě je velmi pohodlná a napomáhají tomu i sedadla s dostatečným bočním vedením. Auto bez problémů přepraví 5 osob a s ním i jejich zavazadla. Snad jedinou nevýhodou tohoto vozu je, že silnou 2,5-litrovou jednotku můžete vybrat pouze s automatickou převodovkou. Tento fakt však snadno vyváží design tohoto vozu. Mazda CX-5 se výrobci opravdu povedlo. Však se přesvědčte sami.